vítám vás na slavnost aktu k ukončení vaší školní docházky zde v Hrastavě. Také vás všechny, naše milé žáky a rodiče, vítám. Těmito slovy zahájili starosta města a ředitel školy slavnostní předávání závěrečného vysvědčení žákům 9. tříd. V Hrastavě jde již o téměř 20-letou tradici. Zatímco v předchozích letech se akt odehrával v obřadní síni městského úřadu, letos poprvé se uskutečnil v atriu radnice. Jiří Červený, milovník karate a fotbalu, který hraje nejradši venku s kamarády, na všechny připomínky má pohotovou odpověď. Nikola Čiháčková, to je nenápadná a velmi stydlivá dívka, která ráda poslouchá písničky a miluje gymnastiku. Lukáš Dědík, má rád práce všeho druhu. Nestratí se ve škole ani v domácnosti. Zároveň velký fanda bylých tygrů Liberec, dále si rád zahraje do hejbal a vydanou energii doplní dobrým jídlem. Jakub Dušek je vášnivý hráč fotbalu, šikovný hlavně v kolektivních sportech, vždy byl všude hlavně slyšet, až poté vidět. Diana Periová je milovnice módy a hezkých účesů, milá a vstřícná dívka. Ze zakřiknuté dívenky se vyklubila velmi společenská slečna. Petr Holan, fanda do elektroniky a robotiky. Velmi manuálně zručný, zároveň společenský a aktivní. Kateřina Jáčová, společenská, usměvavá a kamarádská dívka, která musí často krotit své rozpolcené emoce. Proto je jejím domácím mazlíčkem had, který neuteče jejím náladám. Ráda jezdí na kole a hraje počítačové hry. Anna Natálie Jirousková, tichá, nenápadná dívka, která ráda tráví čas se svou rodinou a miluje kreslení. Jana Křížková, společenská, aktivní, ráda cestuje, hlavně do Liberce, kde má velké množství kamarádů. Svými nespoutanými názory mnohdy udivovala učitele. Leona Majerová je milá, vstřícná, introvertní dívka, která ráda tráví čas se svými kamarády. Chodí do kina a nakupuje. Monika Martin je milá, ochotná vždy pomoci, občas výbušná, vášnivá tanečnice latinskoamerických tanců, ve kterých dosáhla i mezinárodních úspěchů. Ondřej Mizera. Nikdo mu neřekne jinak než Mizík. Fanda do počítačů, odpůrce češtiny, ale kamarád s velkým srdcem, který si rád vystřelí nejen z kamarádu, ale také s učitelů. Adam Polášek. Je tichý a nenápadný, hlavně v matematice. Má rád sport, díky své vysoké postavě si oblíbil kolektivní sporty, zvláště basketbal. Velkou část svého volného času hraje hraním počítačových her. Jan Popelínský. Honza dbá na svoji postavu, kterou si udržuje bojovým uměním, MMA, znalec historie, zvláště druhé světové války, velký fanda hokeje, hlavně v televizi. Radek Povýšil. Skoka na trampolínách, ve kterých získal mnohá ocení na mezinárodní úrovni, introvert, občas tak zasněný, že nevnímá okolí. Aleš Režný. Aleš se velmi hezky stará o své sourozence. Dokáže být velmi milý a úslušný, ale jenom, když se mu chce. Občas vítězí jeho agresivita, kterou se stále snaží překonat. Adéla Rivolová. Adéla je všestranná dívka, které jde snad úplně všechno. Celou školní docházkou byla oporou třídy. Zároveň si dokázala uhájit své názory, i když byly občas odlišné od ostatních. Ráda čte, přijímá nové výzvy, má velkou oporu ve své rodině. Je aktivní reprezentantkou v biatlonu, proto přesnost a trpělivost uplatní při studiu gymnázia Epic Šaldy v Liberci. Kristýna Skrpková je tichá, klidná dívka, která se ve škole moc neprojevovala. Svou aktivitu si nechávala na doma, kde se cítí velmi dobře v kuchyni a v tělocvičně, kde se věnovala modernímu tanci. Nikola Třešňáková je milá, vstřícná, aktivní sportovkyně. Svůj sportovní talent dokázala prodat i na mistrovství světa v USA ve sportu zvaný cheerleading. Aneta Voříšková. Sportem ku zdraví. Aneta je totiž sportovkyně tělem i duší. Miluje pohledy z vysokých skal,
soupeřky ve florbalu dokáže pěkně skrotit, ve velké oblivě má i otužování v zimní přehradě. Své názory si nechává pro sebe, ale nesouhlas dokáže vyjádřit vražedným pohledem. Jan Žižka je všestranný sportovec, jehož oblíbeným sportem je fotbal. Jinak je velmi tichý a nerad na sebe upozorňuje. Aktivitu si nechává nejraději na hřiště. Než přistoupíme k 9B, tak je tuto chvíli vsuvka, kdy je potřeba poděkovat paní učitelce třídní za její pětiletou práci se třídou. A nyní přistoupíme stejným způsobem k 9B. Martin Adam je kamarádský, spolehlivý a výbušný typ. Rozčílit se dokáže kvůli maličkosti. Nechybí u žádné lumpárny, ale pokud něco provede, umí se k řešení postavit čelem. Ve volném čase se zajímá o fotbal, bojové sporty a vojenskou techniku, včetně zbraní. Lukáš Adamovič. Škola mu k srdci příliš nepřirostla. Má rád bojová umění, která občas praktikoval i ve škole. Svou přebytečnou energii by měl v budoucnu transformovat do zářivých barev jako malíř pokojů. Lenka Belzová. Pohodová, spolehlivá a občas upovídaná dívka, která si dokáže prosadit své názory. V odpoledních hodinách ji můžeme potkat venku s kamarádkami nebo přítelem. Roman Bobala. Klidný, tichý a kamarádský. Je to rodinný typ. Mezi spolužáky oblíbený, ochotný vždy pomoci. Ve svém volném čase se zajímá o auta, o prázdňák, tráví čas s taťkou v kabině kamionu. Petr Hruška. O hodinách tichý, klidný a nenápadný, o přestávkách se mění v aktivního člena třídy. Nechybí už žádné lumpárny. V odpoledních hodinách se prohání na kole, babetě, případně motocyklu. Tereza Hinková. Ta je cílevědomá, pečlivá, trpělivá a ochotná pomoci, vždy myslí i pozitivně. Ve svém volném čase ráda sportuje a cestuje, hraje na klavír, kytaru a flétu. Leoš Janáček je tichý a klidný kamarád, který je vždy ochotný pomoci. Ačkoliv se to nezdá, neskazí žádnou srandu. V odpoledních hodinách se prohání v bílém kostele po hřišti a hraje fotbal. Mimo fotbal tráví hodně času na počítači. Martina Karásková. Martina je milá a přátelská. Na první dojem velmi tichá, která však mezi svými kamarády dokáže být velmi výřečná. Ve volném čase čte knihy, chodí s kamarády ven a peče dorty. Martin Kašinský. Kamarádský, upovídaný tělem i duší sportovec. O to méně mu přirostla k srdci škola. Od první třídy hraje florbal, ve kterém získal mnoho úspěchů i na mezinárodní úrovni. I škole pomohl v nejednom zápase, kdy se většinově podílel na počtu střelných branek. David Kosina. Je kamarádský, také upovídaný a je pro každou špatnost. Vyznavač dobrého jídla, rád zkouší vařit a ochutnávat nové pokrmy. K tomu jistě slouží i produkty z jeho vlastní zahrádky, která je jeho velkou zálibou. Marie Kostelencová. Marie je mírně výbušná realistka, neústupná a kamarádská. Umí si sjednat respekt a není radno si ji rozházet. Ráda navštěvuje koncerty, v minulosti sama hrála na klavír. Studovat jde na gymnázium FX Šaldy v Liberci. Sára Kotrčová. Tak, jako každý umělecky založený člověk, má svůj vlastní svět a občas se vznáší v oblacích. Své myšlenky radši přináší na plátno. Ve svém volném čase se kromě malování věnuje sportu a poslouchání hudby. Sára Macháčková. Milá, tichá a uzavřená dívka přišla do naší třídy v 7. ročníku. Přesto do ní zapadla tak, jako kdyby v ní byla odjakživa. Hned si mezi ostatními našla mnoho kamarádek a kamarádů. Ve volném čase ráda cvičí, tancuje a něco tvoří. Markéta Malá. Markéta má ráda svůj klid a pohodu. Je tichá a nemluvná, ale spolehlivá kamarádka. Kamarády si vybírá pečlivě a jen tak někomu nevěří. Je klidnější, pokud jí vše dopředu a může tak již dopředu si udělat svůj názor. Málo kdo ji ovlivní. Svůj volný čas tráví nejčastěji na koňském hřbetu na výškách v přírodě. Eliška Netušilová. Je milá, hodná, ale občas i upovídaná a hlučná.
V odpoledních hodinách ji můžeme potkat venku s kamarádkami. V příštím roce bude pobíhat po place při praxi, protože bude studovat obor číšnice na střední škole gastronomie a služeb Liberci. Antonín Polášek, tichý a klidný kamarád. Ačkoliv se to nezdá, neskazí žádnou sranu. Ve svém volném čase tráví hodně času venku na čerstvém vzduchu. Doma si rád zahraje na tabletu nebo počítači. Věra Polášková je pečlivá a spolehlivá dívka. Ačkoliv na první pohled budí dojem velmi tichého člověka, dokáže překvapit a velmi živě konverzovat. Své znalosti, které načerpala například při čtení knih, zúročila v mnoha vědomostních soutěžích, kde se umisťovala na předních místech. Patrik Rubeš je klidný, pracovitý a vždy ochotný pomoci. Velký sportovec, podílel se na sportovních úspěších při reprezentaci školy, například v basketbale, fotbalu a atletice. Eliška Říhová. Eliška je tichá, klidná a uzavřená, která má ráda svůj osobní prostor a klid. Ráda jede ve svých zajetých kolejích. Své přátelé si poměrně dlouho a pečlivě vybírá. Nevěří jen tak nikomu. Volný čas tráví ráda v přírodě a péčí o zvířátka. Uklidnění nachází u klavíru, kde zapomíná na starosti všedního dne. Kateřina Šimůnková. Katka je velmi klidná, tichá, ale přesto kamarádská dívka. Ve svém volném čase tráví hodně času venku s kamarádkami. Svoji velmi klidnou povahu a lásku ke zvířatům využije i v budoucím povolání farmářky. Tibor Tarnaj. Nikdo mu neřekne jinak než Týba. Týba je velmi klidný, ale přesto kamarádský. Mezi jeho koníčky patří především počítačové hry a když nehraje hry, rád lenoší. Radka Tótová. Radka je veselá, kamarádská, ale je občas tvrdohlavá dívka. Její občasné vyděšené pohledy se staly legendární. Ve volném čase se věnuje hraní na kytaru, má blízko k humanitním předmětům, chtěla by se v budoucnu věnovat studiu jazyku a překladatelství. Anna Zátková. Anička je veselá a výřečná. Občas reaguje tak, že dříve mluví, než myslí. Nemá ráda změny a plánování dopředu. Vyhojí stereotyp. Má ráda, když život plyne tak, jak jeho osud nastaví. Jak jsem se dozvěděl, z radosti dozvěděl, tak skromně sedící žákně zde úplně v rohu, Věra Polášková získala třetí místo na celostátní úrovni na olympiádě v Děbise. Je to tak? Takže já, Věrko, poprosím, jestli by si sem přišla. Před několika dny se křtila tato zbrusunová kniha o Chrastavě, takže to dávám i s osobním věnováním, Jirko, a ať se ti daří, protože znát dějiny vlastní země, ale i okolního světa je čím dál tím důležitější. Ještě jednou blahopřeji. A největší poděkování určitě patří i paní učitelce třídní. Dovolte mi, abych paní učitelce a paní zastupitelce poděkoval za všechno, co pro vás děti a pro celou školu vykonala. Je skoro neuvěřitelné, že už je to 9 let, co jsme se poprvé sešli v Revoluční ulici, kde nás přivítal pan starosta s panem ředitelem a popřáli nám hodně štěstí na naší cestě. Rozhodně jsme nevěřili, že 9 let uteče jako voda a teď tu stojíme a zbývá nám poslední krůček k tomu, abychom dokončili jednu kapitolu života. Teď můžeme zavzpomínat na naše staré časy ve škole. Prvním stupněm nás provedla milá paní učitelka Inka Henzlová a Jana Řeháková. Tímto jim děkujeme za to, že za námi vždy stáli do poslední chvíle a spoustu nás naučili. S nimi se zdálo učení zábavné a lehké. To jsme ale netušili, co nás čeká. Přechod na druhý stupeň byl pro nás náročnější. Do 6. třídy jsme šli s novým kolektivem a jediný, kdo nám zůstal, byla naše milovaná paní učitelka Iveta Štajdlová, která za nás vždy bojovala, i v nelehkých situacích. Také neztrácela odhodlání, když nám stále dokola vtloukala pravidla pravopisu a náš oblíbený větný rozbor do hlav. A za to jí moc děkujeme.
Velký obdiv si zaslouží i paní učitelka Jana Kopalová, která nás naučila počítat rovnice a naspaměť umět zákony fyziky. Děkujeme. A i když nejsme géniové, tak jistě víme, že 1+1 jsou 3. Tyto dvě učitelky s námi byly nejdéle. Dále bychom chtěli poděkovat všem učitelům, kteří s námi měli pevné nervy a společně jsme se mohli smát. Poděkovat chceme i učitelům, kteří od nás odešli předčasně, a to Lence Jelínkové, Tomáši Jeriemu, Renatě Zatočilové a Janě Havlové. Máme také spoustu zážitků, jako školní výlety v Hejnicích, na Malé Skále a v Nebákovi. Všude jsme zažili něco jiného. V Hejnicích se hrál fotbal, padaly ploty a rozbíjely se hrníčky. Na Malé Skále jsme stavěli stany, koupali se v řece a někteří z nás byli i v lanovém centru. A v Nebákově jsme měli neustále zaplý reprák, poznali nové kamarády, s kterými si zahráli přehazovanou a neustále hledali signál. Vše jsme si náramně užili a rádi bychom si to zopakovali. Stejně jako lyžařský výcvik a různé exkurze, díky kterým jsme se nemuseli učit. A málem bychom zapomněli na vydařenou svatbu v 8. třídě i na hraní basketbalu o volných chvílích. Na závěr chceme popřát všem žákům hodně štěstí a úspěchů na nových školách. Učitelům hodné žáky a pevné nervy, to stejné i rodičům, aby to s námi ještě hodně přetrpěli a nadále nás podporovali ve všem, co děláme. Nakonec děkujeme za vaši pozornost, kterou jste nám věnovali a mohli s námi uzavřít našich 9 let na základní škole 1. máje v Chrastavě. Dneska jsme se tu sešli, abychom se společně rozloučili a oslavili nový začátek. Na základní škole jsme prožili mnoho krásných i horších momentů. Přesto nám každý z nich přinesl nové zkušenosti a jsme za ně vděční. Dnešním dnem také skončila nejdůležitější etapa našeho života. Ta, ve které hledáme, kým skutečně jsme a kým bychom chtěli být. Je to jako včera, co jsme stáli poprvé před školou a právě v tento den jsme sem jako žáci vkročili naposled. Přestože pro všechny ostatní je tento den jen další z mnoha, pro nás je výjimečný. Dnes máme možnost vám poděkovat za to, že jste tu pro nás byli a že jste v nás věřili. I když to s námi nebylo vždy lehké a čím jsme byli starší, tím protivnější, jsme vděční za to, že jste nám pomohli růst a nasměrovali nás naším životem. Od dnešního dne budeme na všechno jen vzpomínat. Na učitele, průšvihy, ale hlavně na přátelství a společné zážitky, které budeme mít navždy v paměti. Náš kolektiv se během těch 9 let párkrát změnil. Někteří odešli, jiní zase přišli, ale jádro zůstalo vždy stejné. To, ve kterém jsme našli společné soužití. Bohužel tímto momentem se všichni rozcházíme do nových, rozlišných životů. Nejkrásnější na základní škole je si uvědomit, jak jsme to tu společně vydrželi. To, že tak různí lidé s různými zájmy a cestami se stali skutečně přáteli a nikdy nezapomeneme jeden na druhého. V tento den nám všem dochází, co všechno jsme tady zažili, co jsme ztratili a co nově získali. Někteří z vás si oddechnou, až budeme pryč, někteří uroní pár slz. My ale víme, že těch 9 let nám nikdo nevezme a budeme vzpomínat v dobrém na vše, co jsme tu zažili a nikdy nezapomeneme, kde naše cesta začala.